GTV 6 měsíců může znamenat doživotí. Splatil jsem dluh! Státu, ne mě! Nemáš žádná práva, která já neschválím. Žádnou radost, kterou ti nedovolím. Je to peklo. A já budu tvůj průvodce. Neslomíš mě. Kdo jsi? Tady nikdo. Každý má slabinu. Najdi tu jeho. Myslel jsi, že mi ukážeš peklo, co? Zasloužíš si odplatu. Film týždňa Kriminál. Vo štvrtok o 20:15 na Dajto.